A jsou tady Tomáš Peska, Miroslav Houš. Pánové, gratulace. Usměj se! Něco domů! V roce 2014 nad 22. ročníku. Dobře, Brejku! Dobře, Tome! Tak Tomáši, co k tomu řekneš? Jo, já jenom tady otevřu. Jo, můžeme, přitom, v pohodě. Ale bylo to těžké, no, auto trošku zlobilo, ale jsme tady a na ravinu to auto muselo vyhrát, takže dobré. Dobře, Tome, dobře! Tomáš Peska a Miroslav Houš. Jejich první pozice. Tome, výborně! Jak jezdce, tak automobil. Boži sem! Dobře vyladěný, stejně tak jako ti, co ji ovládají. Tak dámy a pánové, velký potlesk poprosím pro vítěze Tomáše Kostku, který na letošním 22. ročníku zajel nejlepší čas. Tak poprosím, teď je čas na fotografování a vychutnat si to vítězství.